Hey, girly. Hello. Come here. Ood. Hello. Ood. Yeah. Yeah, food. Yeah. Jsme si tě teda tady našli? Je, tady prosím tě, co tu děláš? Feed me. Co to tady máš, ty vidličky? Ah, use a fork. Come on. Tak už mi to konečně řekni. No, kam mám jít? Food. Ne, já musím vědět. Tam mám jít tam? Food. Tam, musím jít tam. Give me some food. Ne, řekni mi, prosím tě, já nevím. It's right there, in my bowl. Tam? Tam říkáš, pojďme tam. Yes, prosím right. Tě, ne, prosím food. Tě, řekni mi. Please. Mám jít na krku, nebo co, kde mám to? Just give me. Já nevím, co chceš. Yeah, the ball. Yeah. Gel. Aha. Tak ti dáme vidličku. Vidličku ti to dáme? Vidličku? Tak jo, tak ti to teda dáme. Tak si vem teda ty jednu vidličku. Dám ti ještě jednu, ale ty jsi mě neřekl, kam mám jít. Tam? Nebo tam? Kde to bylo? Má? Vidlič? No, já ti ještě jednu dám. No. Ale ne, ty mě musíš mi poradit, musíš mi říct, kam mám jít, tam, nebo tam? Musíš mi poradit, poraď mi. Ne, už ti nic dávat nebudu. Kdybych to viděla, prosím vás, nikdo vás nikde mi poradíte. Kdybych já tak viděla, kde mám hlavu? Mám jít na krku, nebo co, kde mám to hlavu? Kde mám jít na krku? Kdybych tak viděla. Come on! Vůbec na krku hlavu. Give me food! Nemám žádný oči, nemám nos. Ball. Nemám vůbec pusu, nemám nic. Mouth. Nic nemám. Food. Na hlavě, ani v hlavě. Kdybych tak viděla, come here. Přece nemám nohy. Food. Ježiš, já vůbec neexistuju. Já vůbec ještě hledám. A... tady jsem něco našla. Co pak to asi může být? Ještě jsem si tě našla. Podívej se na to, ty jsi tak pěkná. To je tak pěkný. To je pěkná. Určitě pěkný. To je pěkný. To je další děti. To jsem si teda zajít krásný. Nechte mě na pokoj, prosím vás, nechte mě na pokoj. Já se vás bojím. Co se mnou děje? Kde jsem se to tady odstla? Co to s tím je?
Have you found what you're looking for? No, já prostě vůbec nevím.